trenérem máme za sebou teďka sérii zápasů, 3 zápasů, ve kterých jsme získali 7 bodů, takže z tohoto pohledu asi plná spokojenost, že? No tak spokojenost by byla, kdyby bylo 9 bodů ze 3 zápasů, ale určitě 7 bodů je dobrých a konečně jsme se odlepili od takového z té tabulky někde od toho 4., 5., 6. místa, že jsme se usídlili na 3. místě, ale pořád nám chybí body na ty první 2. Přestože se v posledním zápase s Vltavínem vyhrálo, fanoušci, potažmo i novináři, ten výkon trochu kritizovali, ale zpětně asi i tak ty 3 body bereme, že jo? A tak jsme to viděli všichni, nebylo to optimální, trápíme se, nejsme v nějaký herní pohodě, ale na druhou stranu rozhodující jsou výsledky, tak ty zatím přichází, ale asi to nejde do nekonečna takhle trpět, takže pracujeme na tom, aby ten herní projev byl daleko lepší, daleko fotbalovější, v tréninku nevypadáme špatně, ale přijde zápas, ale bohužel je to, jak jsem minule po zápase řekl, takový hektický, zbrklý, ukvapený a potřebujeme se trošku sklidnit, víc do fotbalu jít, no ale v danou chvíli rozhodují výsledky. Teďka nás čeká jeden ze soupeřů, který je vlastně až na posledním místě tabulky, ale o to asi těžší ten zápas bude. No, nebude to jednoduchý. 4 roky jsem tam trénoval, i když z toho mužstva už jsou tam tak 3-4 hráči, ale chodím tam pravidelně sledovat druhou ligu, nejenom tam, ale i na Vltavín. No, jsou situace, jaký jsou, teď se to tam odtrhlo, ty poslední 2 místa a udělali teďka bod v Karviní, ten zápas máme natočený, takže víme, co tam hráli, máme i zápas se Zlínem doma, jak hráli, přišel nový trenér, trošku to tam změnil, samozřejmě, když to řeknu, budou žrát trávu. Nebude to moc o fotbale, bude to o bojovnosti, o dohrávání soubojů, o tom, kdo střelí první gól, ale my jsme v situaci, v jaký jsme, my potřebujeme bodovat, takže my nemůžeme koukat na soupeře nebo na to, že jestli já jsem tam někdy trénoval, na to se koukat nedá, prostě teď jsem tady a chceme vyhrát. Hráči Dynama prostředí vlastně na Stříškově vůbec neznají, protože jsme tam nehráli dlouhou dobu. Co nás tam čeká? No, tak opticky malý hřiště, přitom rozměrově je stejný, ale není tam atletická dráha, je tam bezprostřední kontakt s divákama, je to takový no, typický pražský plácek, chodí tam 300-500 diváků, je tam, jak říkám, bezprostřední kontakt a no a já řeknu, čeká nás válka, protože oni ví, o co hrajou, ale my víme taky, takže prostě my nesmíme se podělat, nesmíme podlehnout prostředí, nesmíme podlehnout třeba i ty divácky kulise, která je blízko a ty lidi dovedou rozhodit ty hráče, takže prostě musíme být koncentrovaný a soustředit se na svůj vlastní výkon a pak je šance odsud odvízt body. Jak to vypadá s naším týmem? Mimo zůstává Aleš Hanzlík, který odpikává zápasový trest za žlutý karty. Co ostatní hráči? Tak máme nějaký zraněný, ale to je jako po každý mistrovském utkání, takže lékaři a maséři na tom pracují a zítra máme odpoledne trénink a po něm jedeme do Prahy, protože hraje se v 10:15, takže jedeme o den dřív a já věřím, že ty hráči, kteří ještě nejsou úplně 100% fit, že budou k dispozici a že budeme mít z čeho vybírat. Děkuju, ať se daří. Taky děkuju.